Vypadá to, že na vlak se bude připravovat model československého vyprvně Orlík, je to tak? Pan Šolc, lečený větrem, větra sádí, oba strany jsou ve vzduchu. Nezbytné nabrání výšky. Větr je samozřejmě schopen vydržet ve vzduchu daleko víc. Pokud jste schopeny lehké akrobace, krásně ladným způsobem. Vezme, jestli nízký průlet ještě nebo už přistání přímo Luňáka. Takže už přistání. Ukázkové přistání, poprosil bych přítomné diváky o potlesk. Jistě kvalitní a prostor. Takže Pilatus jde na přistání. A následovat ho bude letová ukázka, jestli to také skutečně Spitfire bude na startě, tak? Takže do vzduchu se nám předvede